Takže zdravím vás u dalšího videa tady s Lalanou a možná si říkáte, kde to sakra jsme. Proč je za náma tohle mašina? Co to mám sakra za věci? To se hned dozvíte. Není to žádné tajemství. Je to proto, že dneska budeme hrát Lucky Blocky pomocí příkazů. A možná si říkáte, jaká je spojitost Lucky Blocku s vlastně Command sérií. Tohle vysvětlím, ale to stále taky neví. A já to vysvětlím pro vás i pro ní. Tak, tahle mašinka za mnou udělala to, že mi dala toto krásné Lucky Blocky. Každý z nás dostane 30, jeden meč, jeden Iron Pickaxe a 16 tady těch stejků, nebo co to je. Za druhé, Lucky Block budeme hrát, protože to je další výzva, za kterou si budeme moct přidělit další příkaz. Tak, oba otevřeme teďka 30 Lucky Blocků a kdo dostane lepší loot, bude mít lepší šanci zvítězit, protože s tím, co si seženeme, budeme potom fajtit proti sobě. A kdo vyhraje, bude si moct nechat jednu věc podle svého výběru, co dostal z Lucky Blocků. A zároveň potom oba dostaneme příkaz. Není to úžasné? Co? Ano? Ne? Je mrkev. Je mrkev, aha, tak. Tak jo, no, tak. Já nevím co, já odcházím. Odcházím, já nemám smysl. Proč žít? Čekaj! S Bohem, já jsem tě rád. Ty jsou to být s tebou, jak to máš, jak nemáš. Ale já už mě nechá. Tak já pojď, já ti dám ty věci teda. Tak jo? Nejsem. Ty nechceš ty věci, tak já si je nechám, no. Ne. What the fuck? Tak jo, na, tady máš. Tady tě, hlavně ty Lucky Blocky. Meč, Iron Pickaxe. Tady. A vem si tu hlínu a CD. Teďka se rozdělíme a každý si otevře 30 Lucky Blocků a pak mi Lalano řekneš, to si dostala, jo? Takže, kudy jsi? Nejdřív ty otevíráš, pak já. Nejdřív já a pak ty, jo? Tak jo, ale drž se, musíš být stranou, jo? Uh-huh. Tak jo, já otevřu teda první Lucky Block. Co to bude? Netuším, ale snad tě to nezabije. Oh. Oh. TNT? OK, proč ne? Tak jo, pokračujeme dál, 29 Lucky Blocků zbývá. A máme tu... Ah! Iluminácké oko, tam píšou, iluminácké oko! Ne! Ne! Tady zle! Umři! Otevírám další Lucky Block! Oh je, yeah, co to bude? Oh, pik... Ne, co to bylo? Oh, Lucky Sword! Co to umí? Sharpness 6, Knockback 2, Undaking 5, Flame 2. O, pěkný mečík, ten se bude do souboje určitě hodit. Tak jo, zatím jsme byli zatím celá keři. Já jsem nic se dělal. Dám ti to, jo? Tak. Lola, no, máš se držet někde dál, daleko ode mě. Takže já to chci vidět. No to máš smr... 26 Lucky Blocků zbývá, otevírám další a co to bude tentokrát? Ba, co? Lítající zombie? What the... Ne, to má být na slepici, víš, takhle to jde jenom na slepici. Zabijte ho, prosím. No, tak já ho to nechám lítat, je mi to jedno. Je, yeah, čau, jak se máš? Tak, máme jak tu další. Mám tě ráda. 25. O, co jsem dostal? Luk a šípy, tak to je dobrý, tak to je dobrý, to je velice dobrý, musím říct. Co dalšího? Mňam, mňam. Bylo. What the? What the? What the? Já mizím. Tak ahoj, čau. Ahoj, ty nehodné. On ti ubírá jenom jedno a půl srdíčka. No, to mi je jedno s Bohem. Třeba se tam s ním bav do zítra. A few moments later. Pomoc! Tak jo, kašlu na to a otevírám další. Co to? Já jsem v bedroku. A tady je jediné, co můžu dělat, je jít do lavy. Nebo tady, ještě tady je voda, tady je voda. Ne, to mi snul! Já vidím tady, říkám, proč tady je ten bedrock? A to bys mohl rozbít rukou, ne? Nemohu, bedrock asi nemůžu rozbít rukou.
Aha, já to si chtěl novou věc to. A, ne, tohle to znám, tohle to znám, tohle to znám. Máme tady další věc, další taky vlog. A, halo? Co tam spamner, který střílí šípy, lol? Kuka. Pojď se podívat. Jedem se vysprchovat. Další taky vlog. Halo? Nic. Tak jo, hop, co to bude? What the... Aha, bylo to noc. Tak okay, my tady nastavíme den, abyste líp viděli. Tak jo, další otevíráme. Ještě nás zbývá 16. O, to ta helma. Oh yeah. Oh, lucky helmet, tak to je super. Máma. Máma. Tak jo, další. Co se stalo? A, zase spawner. Jsme přesně v polovině lucky bloků. Přesně úžasné. A zatím máme cool helmu, se kterou vypadám jak idiot. A zatím tento krásný... sort, taky TNT a takový různý blbosti, ale dostal jsem pár super věcíček. Tak, ne, rukou to asi nevykopu. Tak to stalo. Zase spawner, ten nepotřebuje, au, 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 a nebože. Tak jo, hop, co je tohle? To jsem fakt potřeboval. Fruit, tam je napsané jídlo. No, ovoce, no, a však to se dá jíst vlastně, co? No. Je to nějaká ta nedrová rostlina, aha, tak jo. What? Čekat, něco to udělalo? No, to... něco... O, ono to teleportuje! LOL! To jsem nevěděl. To je sakra OP a mohl jsem to použít. Na jedný hry vědě! What the fuck? Na jedný hry vědě! Na jedný hry vědě! Na jedný hry vědě! Na jedný hry vědě! What the fuck? To jedno. Třeba to znovu dostanem. Kde jsou moje lucky bloky? Jo, tady. Dobrý. Tak jo, ještě 11 lucky bloků zbývá. What the... Ne, pryč, pryč! To je jako troll bomba v Isaacu. Wow, tak to bylo super teda. Zajímavý. A jdem na dalšího. 10 lucky bloků zbývá. Toto... Ne, já bych se nedopil. Jak to se vykopat? Kopej Iron Pickaxe. Tak jak zůstat? Jak to gigadrill? Počkej, já nevím, jak ti mám pomoct. Snažím se ti pomoct. Kurňa. Ty zastali tu vodu nějak. Dej si tam torč tu redstoneovku. No. Prostě. Tam se nadechneš tím, ne? Nenadechnu. Tak jde i na sklo. Nebo na něco. Nějaký blok. Já umřu. Už máš vzduch? Já domů. Zachránil jsem. A jak se mám teďka odsud jako dostat? Nevím. Srdce zapiju sám. Hodin kopat ten, jo. Je to velice užitečné, tam píšou. Kuka, kde seš? Tak jo, sniper gear. Takže zase blbost. 8 lucky bloků. Oh, what the fuck? Já tě vidím, jak tam někde běháš, pane bože. Hnusnej skeleton, tak jo, 6 lucky bloků. Ne, znovu, nepotřebuju. Au. To hezky vypadá. A divně, že mě nezapálí. Tak je dobrý. 6 lucky bloků zbývá. Co tak máme? Aha, toto už jsme dostali. Jo. Traysaurus. No, to je hezký kit. Aha, tak díky pane. No, nech ho. To teraz chcípneš. Nech ho. Je to můj lucky block. A já říkám, že chcípne. Ne. Ne. Pojď. Já se takhle vybráním. Zbohem. Lucky block, další. Co to je? Co to? Jo, další, já jsem si říkal, velký stín, co to je, co něco na mě padá. Ne, je to jenom další zombík, ale další stín. Tady ten, tady, jak to, že tam ten hoří a tady ten ne? Je den, a tam ten byl... Protože je den, a tady ten hoří a tady ten ne, WTF, to dává smysl. Tak jo, další lucky block. What the hell? Diamanty, ale je to moje, jo? Diamanty. Tak to je OP, tak. Tak, co to? What the hell? Nějaký všechny zvířata. A! To mi je schovaný
tady ještě tady ten hajzl. To máš ještě levitační ten? Ten navigační. Navigační. Na všechno snad. Sakra, to z toho levitaci, to je, oh my god. Máš levitaci nějakou? Jo. Otrk mi. Au. Lala, osblom. Jdem si pro ten další diamant. Oh je. A schoří ti v lávě. Neschoří. Já jsem šikovnej, to nedopustím. Pojď sem. Tady diamant. On se diamant blok. Úžasné. Tak jo, mám před sebou poslední lucky blok. A no, proč ho nevyužít? Poslední náš. Tam, a dostanem si z toho teleportační kámen. Teleportační dostanu to. Proč ne? Tak jo. A teď se vyhnem na to moje. Tak čekej, já chci být daleko, mě to neodbohne. Tak jo, no a dala to na mě. Ej. Jde to vyjde další lucky blok? Tak jo. Třeba radši jde. Tak jo, open. To bude nějaká pas, se bojím. What the hell? What the hell? Co to sakra? Oh, what the... Máš to na videu? Jo, mám. Bojím se. Hejcek, a nemáš kost, bohužel. Mám. A cože? Ahoj. Jeden. Další pejsek, aha. Konej? Kde budeš ty kosti, pane bože? Hacker. A víš, že pak, když budeš se bojovat se mnou a necháš je to volně, tak můžou jít do mě, že ti můžou pomoct. Já vím. Jo, ale připrav si na to, že já si chcípnu. Je furt po mně doma, prostě. Ne. Ona nejde. Ona nejde. Proč to bylo kde mě? Ahoj, sice tě nejvidím, ale vidím tě na... Ne, já chcípnu. Ještě... Ani rozdělá nepomohla. Pan mi zemi spolnul další slimové. Já už si to, já mizím. Tak jo, co pak tam máme dále? No, co dál? Tak dál tady máme, nevím co, doufám, no. Jo, aha, tohle. No, osprchujem se, osprchujem se, osprchujem se. Jo, dobrý, byl to tvůj nápad, made by Eliška. Je, díky. Co ti to dalo? Lukašípek. Okej, tak to je dobrý. Tak jako můžeš pokračovat dál. Bojím se toho. Ne, tak dobrý, dobrý. Has dobré, další luk a šipy, ok. A žádný mají zatím. Už jich mám jen 17. No, radši ota uteč. Na shledanou. Já dobrý, otevírej. Se bojím. No, zase ten tvůj nejlepší. Nejlepší obchodovač, ano, děkujem. Nic, nic. Všechno nic, no, díky. Bariéra, co bys? A ty jentičko taky jako mě. Prosím, nějaký meč nebo brnko, něco. Něco užitečného. A, co to? Co to, jak se to jmenuje? The Humbug of the Name. Že, Humbug of the... What the hell? To tě ani nezabije. Tak jo, s bohem, pane. A mám půl srdíčka, ale no, tak jo, se to healuje. Okay. Nic to nehealuje. Co máš plný hunger bar? Nemám, no. Jo, ty jsi taky dostal ten meč. Sakra, už máš taky ten meč. Ten dostáváš... Ok, další. Aha, velice užitečná věc. To jako tohle? Mhm. No, ale je to užitečný. Ne, ale ti to odbouchne. Já jsem to zabila. Jak to? No já jsem měla půl srdíčka jako. Proč? Aha, to je jedno. A ty jdej. Kolik jich ještě zbývá? 8. OK. Yeah, mám papu. A já to budem potřebovat. Tylie.
Dáš mi nějaký kousek a mě potom dochází Hunger Bar už. A co mu jako dělat, on to tady udusit hladem? Tak co tak tady máš dál pro nás, či to je jeho za lucky block. Já chci dál, no tohle se užít. Já ne. S tímhle nechci fajtit. Tak jo, utekli jsme příšeře, kde jsi ty Lalano? Ty jsi tady? Ty jsi tady? Čau, tady. Jsi Doro Tyrannosaurus, nebo jak se ne? No dobrý. Další luk a šipy. Už mám 5 luků a šipů. Já chci nějaký armor. Nechci vám to žádný dát? Ty je, zase. Tak jo, dobrý. Co dál? Já jdu radši dál. Já jsem říkala, že jdu radši dál. Já taky prchám. Tak jdu k tobě, Lalano, co pak tady je dále? Vidíme! Jdu do vody. Pane vědě, já to si srandu, že nám to spadne opravdu vidra. Máš to na videu? Jak mám fightit vůbec? Já nevím, lukem. Lukem, jo, to je dobrý nápad vlastně. Já jdu z dálky, dobře. On se healuje nějak. No healuje. Já si strefu. Aspoň víme, jak se jmenuje. Nejsilnější vidr boss ever, který existoval. Wow. Tak jo, já prostě to zase vypnu. Tak jo, co bych to až dál? Nemůžu se vypnout. Oh. Lehel. Můžu zablokovat lenu. Já jsem to viděla na stůl. Nemůžu se hýbat, ale jenom. Trin. Tak jo, co dál? Kde ji máš to? Tak a poslední, prosím, nějaký armor. Děkuji, no. No tak pro mě helma taky moc nepomůže, no, co dál? Oh, diamant. Tak jo, dál Lalaně jeden diamant blok, ona mi dá jeden diamant. Já jsem vás kraftěný, jestli nemám místo. Tak, nemám. Že oba máme 10 diamantů. Je mi 9. Co jak 9? A shodneme se, myslím si, že oba na tom, že budeme moc použít, tak já mám si tu hnusnou helmu, fuj. Že jo, budeme moc použít dřevo, aby jsme si udělali crafting table a vycraftili si armor nebo nějakou věc těch diamantů. Tak, doufám, že souhlasíte diváci, pokud ne, tak se omlouváme, ale opravdu to tak uděláme jinak. Ty diamanty jsou nám dost k ničemu. A co přidává více, Lalano? Boty a helma, nebo chestplate? Já bych chtěla obě na stejnou. Ale si chestplate. Tak jo. A ještě si vykrafníme si diamantový meč. Já bych to řekl takhle. Tak. Tak který z nich je lepší? A bude ten zlatý, aha, tak jo, tak nic. Uražil jsem 2 diamanty úplně k ničemu, ale to je, myslím si, že jedno. Tak. Pak přijď za mnou, o jedným odlehlej místečku, kde si máme ten náš super fight, ultra souboj a tak dále. Tak běž kousek dál, ale nesmí se utíkat dál jak nějakých 50 bloků od soupeře, protože to by si prostě mohla utíct a to by bylo celý, jo, nesmí se to dělat. Tak jo. A pamatuju si, kdo vyhraje, bude si moc nechat jednu věc podle jeho výběru. Z toho, co dostal. Což není nic moc, ale tak Lucky Helmet se docela hodí podle mě. No, tak jo. Tak co? Hraješ? Hraješ to? Počkej. Přijímáš mou ultra výzvu. Ne, Honzo. Začíná souboj. 3, 2, 1. A teď. Tak jo, jdeme sebe. Tak jo, pojď sem, pojď sem. La. Mně se sama ještě uškodíš. Pojď se. A to máš ještě jídlo. No tak, pojď sem. Zdej to. Já se nevím strefit.
aspoň něco. Tak jo. Já jsem zabil tu ovci. Haha. Ajajda. Ne, nebyl. Tak jo, Lala na mě vyzvala, prosím, na druhé kolo, takže uděláme na dvě vítězství. Kdo dvakrát vyhraje, tak vyhrál celkově. 3, 2, 1. Teď. Pojď sem, neutečeš mi. Ale nesmí mi dělat jak 50 bloků. Nesmíš pořád jenom zdrhat. Ale mám ender pearlu. Já se to nemůžu, já jsem to jenom hodila. Já ti dám. Povídám, ty dostaneš. Svědověk zažiješ. Ty pořád jenom utíkáš. Bojuj jako žena. A ne jako muž. Já se strefuju. Oh, ne. Mě to ubralo ale jedno srdíčko, ti musím říct. Mě 6. Máš lepší luk. Ajajaj. To bych měla zdrhnout. Ajajaj. Aaaa, zabít všecko. Au, je díky. Sakra, ten knockback tě odhazuje, to se mi nelíbí. Máš ty diamantovej. Au. Já zdrhám, já nemám jídlo, takže se nemůžu dohýlovat. Tak jo, kde jsi? Kde jsi ty? Ty tam jsi. Takový ten malý skrček. Hop! Pojď sem. Pojď. No pojď. A já jdu. Víš, já jedno srdíčko. Ow! Já jsem měl jedno srdíčko a ty jsi zdrhala, kdyby jsi mě jednou hitla, tak jsem měl po mně a neřekl jsem ti to. Ale každopádně tohle je konec Lucky Bloku pro dnešní epizodu a budeme si teda příště moc vybrat jeden příklad. A každopádně já si nechávám tuhle Lucky Helmet, protože to mi přijde jako ultra super helma, která se bude hodit při hledání vodních dungeonů a tak dále. Co jsem si potom měl nechat? Chestplate diamondové. Prosím tě, proč? Teď bude mít diamantů tolik, že se nám o nich nebude muset ani snít. Tady mi se dává smysl. A každopádně zapalte si třeba tohle, nějakou tu popy, nebo si zapalte vejce a udělejte si orský oko. Tady s tou novou tentokrát, jo, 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 jo. Tady s tou novou, tady. Já ti jednu dám tady. Jo, jo, jo. To vejce. Jo, díky. Tady, takhle. Tak jo. Zapalte si vejce, protože to dává totálně smysl. No tak. A jo, každopádně se s vámi loučíme, mé jméno je Smuky, toto je Lalana a čau!